Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek, máme něco kousek po 19. hodině, to znamená, že jsme tu opět, my přicházíme s našimi pravidelnými časy a s našimi pravidelnými programy. Rodina představuje jednotku, kterou by měl stát maximálně podporovat pro uchování budoucích zdravých generací. Je to jenom vzletná fráze nebo skutečnost? Je dnes založení rodiny spíše trestem nebo výhodou? A co děti? Podporuje stát skutečně pracující rodiny s dětmi, nebo je dnes dítě spíše společenským luxusem? Je dnes institut manželství pouhou formalitou, anebo je výhodnější dnes žít takzvaně na psí knížku? A jak se zneužívají dávky v hmotné nouzi? Je systém vyplácení těchto dávek nyní optimalizovaný, anebo jsou debaty o sociálních dávkách osvědčenou metodou zaručeného populismu politiků, po které sahají ve snaze snadného marketingu a politických bodů? O tom všem si budeme povídat s poslankyní za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyní sociálního výboru parlamentu České republiky Lucii Šafránkovou. Lucko, hezký večer. Krásný dobrý večer tobě, Vítku, a hezký dobrý večer všem posluchačům. Jako první téma se podíváme na optimalizaci vyplácení takzvaných dávek v hmotné nouzi, který navrhuješ. O zákoně číslo 111/2006 sbírky o pomoci v hmotné nouzi se v politice hovoří opakovaně, ale vždy, když politici sahají na tento systém zpravidla, je to vždy změna k horšímu. Vzpomínáme si na drastické reformy ministra práce a sociálních věcí Jaromíra Drábka z TOP 09, ale i snahy pravicových stran okřesávat tento systém. Jak bys chtěla úvodem uklidnit skutečně potřebné občany, že se zrovna jich tato novela nebude týkat? Tak na úvod bych řekla, že dávky hmotné nouzi slouží především občanům, kteří se ocitli v tíživé situaci, po případě pokud jsou zdravotně postižení a podobně. Takže slouží prostě ke krátkodobému návratu a také slouží těm, kteří mají nedostatečné příjmy, ale ty příjmy nějakým způsobem mají, ať už z práce nebo z invalidního důchodu. Důležité je říct, že určitě tahle novela se nedotýká žádného slušného občana, ke kterému je tato dávka směřována, ale týká se výhradně těch občanů, těch osob, kteří vlastně tyhle ty dávky vědomě zneužívají, pracovat mohou, ale práci se vědomě vyhýbají. Ty jsi řadu měsíců mapovala celou tu situaci v rámci přípravy návrhu této novely. Jak složitý nebo komplexní zásah představuje tato novela ve světle celého zákona a vyplácení sociálních dávek? Dojde tím ke zpřehledněním tohoto systému, nebo jde o další z řad novel, která vytváří spíše obavy, že dojde k více nastavované kaši, jaksi, ve které se pomalu nevyznají ani samotní úředníci? Tak já bych ještě znovu řekla, že vlastně tahle ta novela je zacílena výhradně na omezení či vymýcení vlastně zneužívání dávek prostřednictvím podvádění úřadů, porušování zákonů. Chci vlastně zpřísnit už existující sankce. Nezavádím rozhodně nic extra nového a určitě se nebude týkat osob v opravdové hmotné nouzi, které vlastně zákon, jak už si správně říkal, 111 a popřípadě zákon o zaměstnanosti respektují a zároveň dodržují pravidla a mechanismy úřadu práce, a těch se to rozhodně nějak nedotkne. Než se zaměříme přímo na tuto novelu ještě taxativně nebo paragrafovaně v rámci těch jednotlivých bodů, tak by se ještě možná pozastavil nad tím, že dávky v hmotné nouzi nebo dávky jako takové se odvíjejí od průměrné mzdy v České republice, o které víme, že představuje reálně třetinu německých platů. Proč je místo debat a novel o dávkách hmotné nouzi politici nenastolují témata otrockých mest v českých montovnách, preference levnějších agenturních pracovníků před dobře placenými českými pracovníky? Nepřipadá ti to jako palčivější problém, který se týká mnohem větší skupiny obyvatel? No tak vlastně tenhle ten náš návrh ani politika a návrhy SPD se vůbec netýkají a neobsahují jakoukoliv zmínku o snižování existujících dávek státní sociální podpory a pomoci. Ale vlastně pouze z jejich přijímání chceme vyloučit osoby, které porušují zákony, osoby, které podvádí úřady a okrádají své další spoluobčany, zatajují příjmy a lžou o nich.
A ano, zvyšování příjmu občanů je to vlastně klíčové, to chceme a podporujeme například v rámci naší rodinné politiky. Jedná se o náš vlastně návrh masivních daňových slev a dalších opatření, ve kterém se budeme jistě bavit v další části a týká se to našeho projektu Rodina na prvním místě. Ano, k tomu se určitě dostaneme velmi podrobně, to znamená, že předem bychom si měli uvědomit, že tato novela zákona číslo 111 tak v podstatě nesnižuje dávky, ale pouze optimalizuje jejich vyplácení. Nedochází k žádnému snížení. Rozhodně nedochází k žádnému snížení, ale jak už jsem přesně tady teďka několikrát řekla, bude se to opravdu týkat pouze těch, kteří vlastně těchto dávek vědomně zneužívají a podvádějí úřady a okrádají své spoluobčany. Míra obecné nezaměstnanosti podle Českého statistického úřadu ve třetím kvartále roku 2019 osciluje kolem 2%, konkrétně 2,1%. Prozraďme si pro začátek, když máme tak malou nezaměstnanost, jakých skupin obyvatel se tento tvůj návrh novely reálně dotýká? Tak týká se to hlavně těch, kteří jsou zdraví, jsou vedení na úřadu práce a práci si aktivně nehledají, pracovat nechtějí a práci se vyhýbají. Do těchto skupin zahrnujeme i ty lidi, kteří mají nízký pracovní příjem a ten jim nestačí na pokrytí základních životních potřeb pro jeho a jejich rodinu a děti. To mně připadá jako velmi vágní formulace, protože tu nalézáme mnoho proměnných v závislosti na lokalitě. Jiné životní náklady jsou v severních Čechách, ale například v Brně nebo v Praze. Jinde je zase třeba větší bytová krize, větší dopady bytové krize a nájmy jsou příliš vysoké, viz takzvané doplatky na bydlení. Někdo více topí třeba, protože budova je nezateplená, ve které bydlí, a to více potom zároveň platí za energie, které sami o sobě nejsou vůbec laciné. Vyjmenoval jsem jenom několik základních proměnných, na které přece nemůžeme uvalit tytéž plošné parametry po celé republice stejně. Co máme tedy rozumět pod pokrytím základních životních potřeb, aby právě nedocházelo ke zneužívání dávek v hmotné nouzi? Tak určitě, jak už jsi zmínil, tak tyhle osoby, o kterých si právě mluvil, tak ti mají možnost právě o dávky hmotné nouzi žádat nyní a tu stejnou možnost budou mít i v budoucnu. Ty vlastně tento náš návrh nijak neomezuje. Naopak, navíc dále mají možnost pobírat testované a netestované dávky státní sociální podpory, ať už je to příspěvek na bydlení, přídavek na dítě a podobně. A ano, jsou zde regionální odlišnosti, jak v průměrné výši mzdy, tak v průměrných nákladech například na bydlení. A dle toho je třeba právě příspěvek na bydlení koncipován a není všude stejný. Budou muset žadatelé o dávky hmotné nouzi předložit vyúčtování složenek za nájem, energií a třeba, já nevím, výplaty v zaměstnání, aby úředník mohl opravdu kvalifikovaně vyhodnotit, že skutečně nedochází k neoprávněné žádosti o vyplácení dávek hmotné nouzi. Nebo jak se ten žadatel prověří? Ano, určitě. Už tohle to teďka aktuálně platí a můj návrh se tohoto vůbec nějak nedotýká. Navíc se chystá další novela, která je připravovaná Ministerstvem práce a sociálních věcí a která má být primárně zaměřena na sloučení dvou dosavadních dávek na bydlení v jeden jediný a ten by se měl jmenovat přídavek na bydlení. To znamená, že dochází i k určitému částečnému zpřehledňování toho systému. Nicméně, ty jsi říkala, že toho se to netýká, protože to už v reálné situaci existuje a probíhá, že člověk musí dokazovat těmito složenkami za nájem a dalšími výkazy o jeho placovém ohodnocení, jak si na tom ve skutečnosti stojí, tak aby úředník mohl kvalifikovaně rozhodnout, jestli o ty dávky skutečně může žádat anebo nemůže. Lidé často zatajují své příjmy, pracují na černo, fiktivně si mění bydliště, fiktivně si pronajímají nemovitosti mezi příbuznými. Jak se ti podařilo postihnout tyto aspekty, které zřejmě nikdy nebude možné stoprocentně a pravdivě vyhodnotit? Totiž, aby nebyly bytí ti poctivci, kteří poctivě zdokumentují své příjmy a hmotnou nouzi nedostanou, protože úředník vyhodnotí, že na to nemají nárok, versus ti, kteří své příjmy zatají a hmotnou nouzi dostanou, protože ten úředník nezjistí, že ty své příjmy zatajují. Nepodporuje stát v podstatě nepoctivost? Tak z mého návrhu se této oblasti týká zpřísnění kontrol v místě bydliště a pokud příjemce odmítne, tak okamžitě přijde o dávky, protože to nyní úplně takhle není možné automaticky
A navíc z aktuálně zanedbatelných 3 měsíců, jak je to nastaveno nyní, tak já měním vlastně tuto dobu až na dobu 1 roku. A poctivci na tom byti rozhodně nebudou, pokud kontrola shledá, že je všechno v pořádku, v souladu s žádostí, tak se pro ně rozhodně nic nemění. A co se týká zatajování příjmu, tak to řeší zase jiný zákon, respektive zpřísnění kompetencí pracovníků úřadu práce při kontrole zaměstnavatelů, zda a koho zaměstnávají na černo a také zvýšení sankcí na obou stranách. Jak si podle této novely představuješ posuzování, zda ten člověk nechce anebo nemůže pracovat, když třeba v daném regionu ta práce skutečně není? Jak má ten úředník zjistit, že ten člověk by třeba i chtěl pracovat, ale o žádnou práci jednoduše zavadit nemůže? Neobáváš se i takových potíží, že by člověk mohl nastoupit do práce v nedaleké průmyslové zóně, v nějaké montovně, ve které jsou dumpingové mzdy nastavené pro ukrajinské gastarbeitery, ale rozhodně neodpovídají ani těm třetinovým bídným mzdám v České republice v porovnání nebo v poměru s Německem, ale sociální úředník i navzdory tomu by si myslel, že daný člověk se vyhýbá té práci v montovně třeba, takže je podle úředníka líný a nesnaží se vlastními silami stíživé finanční situace aktivně dostat, zatímco on by pracovat třeba chtěl, ale ne za ty otrocké mzdy vyplácené nadnárodními korporacemi v těchto průmyslových zónách, které jsou skutečně pod naší důstojnost. Jak se chceš vypořádat s tímto bruslením po tenkém ledě? Není to vlastně taková jaksi legalizace novodobého otroctví pro nadnárodní korporace? Budeš makat za almužny, protože jinak tě označíme jako flákače, že nechceš pracovat a ani ti nedáme hmotnou nouzi. Tak tohle je nastaveno poměrně dobře. Ono vůbec nejde o to vzít okamžitě první jakoukoliv práci, ale hlavně spolupracovat v rámci individuálního programu s úřadem práce při hledání zaměstnání, například chodit na pohovory, případně se rekvalifikovat. Podpůrčí doba už teď není nějak dlouhá, je to maximálně 9 měsíců u mladších lidí, je vlastně kratší a poté končí nárok na podporu v nezaměstnanosti a nastupují pouze dávky hmotné nouzi. Existenční minimum je zhruba 3,5 tisíce a většina osob po této době zcela logicky nastoupí do zaměstnání, protože i minimální mzda je výrazně vyšší, než je vlastně toto. A pokud někdo opakovaně odmítá práci, nespolupracuje s úřadem práce při jejím hledání, v pořádku, my ho rozhodně nenutíme, ale pak ztrácí nárok na podporu od státu, nechci práci hledá sám nebo nepracuje, ale bez podpory od jiných pracujících daňových poplatníků. A to si myslím, že je opravdu správné, protože kolikrát, a s tím jsem se setkávala i několikrát v praxi, kdy mi vlastně odborníci nebo i vlastně úředníci, zaměstnanci úřadu práce říkali, že ve chvíli, kdy pošlou uchazeče o zaměstnání na nějaký pohovor, ten si zajde k lékaři, řekne, že zrovna ho bolí hlava, lékař mu napíše dočasnou pracovní neschopnost a na ten pohovor se neúčastní. A takhle se to děje pořád a pořád dokola. Takže vlastně vědomně se ten uchazeč tu práci vlastně odmítá. Protože chápeme, že stát se to samozřejmě může, pokud je někdo nemocný, v pořádku, nechce léčit. Ale ve chvíli, kdy tam potom například přijde kontrola z úřadu práce a ten člověk se neléčí, doma není, ještě navíc ho potká někde na ulici, jak tam pije alkohol, nezlobte se na mě, ale opravdu tyto osoby si příspěvky od státu, od nás pracujících lidí rozhodně nezaslouží. Takže tady dominuje ten prvek spolupráce s úřadem práce, nikoli vzít tu první práci, která se zrovna namane a kterou nám úřad práce nabídne. Ano, ano, rozhodně je to spolupráce. Takže si nemyslíš, že přednášíš odpovědnost za tíživou životní situaci pouze na ty lidi, ale už se nestaráš, že třeba tu práci skutečně sehnat nemůžou v daném regionu, nebo je ta práce tak mzdově podhodnocená, že je to pod naší důstojnost v té montovně nebo automobilce pracovat. V podstatě ty lidi nenutíme tu podřadnou práci vzít, jinak jim dávky vezmeme, nevytváříme z těch lidí ještě větší otroky systému, pokud by nadnárodní korporace v průmyslových zónách platily férové mzdy Čechům. Stát by vlastně nemusel tento deficit doplácet těm lidem, aby dosáhli na základní životní potřeby a už se nemohli na nic vymlouvat v podstatě, zejména ti chroničtí flákači, že nechtějí dělat za podřadné mzdy, ale teď pořád ještě tu šanci mají, protože ty mzdy jsou opravdu podhodnocené v mnoha regionech. Nikoli, já bych ještě opravdu zdůraznila a myslím si, že je to opravdu podstatné to zdůraznit, k čemu dávky hmotné nouzi slouží. Opravdu dávka hmotné nouzi slouží výhradně k tomu, aby pomohla osobám
v tíživé životní situaci nebo zdravotně postiženým osobám, kteří opravdu, byť by třeba pracovat chtěli, tak ale opravdu pracovat nemohou. Takže k těmto slouží dávky hmotné nouze. Takže těchto občanů se tahle ta novela vůbec nějak nedotýká. Respektive toto platí už teď a jednou z podmínek dávek hmotné nouze je evidence na úřadě práce, který v tomhle vlastně případě platí za tohohle člověka i pojištění. Naopak na dávky hmotné nouze má nárok i pracující člověk, a to zdůrazňuji, má nárok i pracující člověk s nízkým příjmem oproti svým životním nákladům. To znamená, že se to dopočítá do té minimální mzdy, která je potřeba. Dopočítá se to tak, aby to pokrylo jeho vlastně náklady. Hmm. To znamená, že pokud někdo pracuje, určitě se může žádat o další dávky, pokud jeho plat nepokrývá jeho životní náklady, když to vezmu takto jednoduše. Ty jsi říkala, že podmínka pro vyplácení dávek hmotné nouzy je registrace na pracovním úřadě, ale pokud ten člověk pracuje, tak tam registrován být nemusí. Tak jak se potom ty dávky v hmotné nouzi vyplácejí tomu pracujícímu člověku? Samozřejmě funguje to úplně stejně. Přijde na úřad práce, sdělí úřadu práce své příjmy a na základě toho s ním pracovník úřadu práce vyplní potřebné dokumenty a potom dojde k rozhodnutí, zda mu tyto dávky přiděleny budou nebo ne, na základě jednotlivého šetření. Jednou ze změn, kterou plánuješ provést v této novele, je vyřazení těch osob, které porušily režim dočasné neschopnosti plnit povinnosti uchazeče o zaměstnání, což bylo podle dosavadní kontroly porušené ve 30%. O jaké osoby se konkrétně jedná, kdybychom to měli laicky vysvětlit? Tak jednoduše se jedná o osoby, které jsou v evidenci úřadu práce, mají chodit na pracovní pohovory a podobně. Já už jsem to tady právě před chvíličkou zmiňovala. Aha, to jsou oni, aha, já jsem dostanou... tomu rozuměl přesně, že se jedná o tyto osoby. Pořád, oni dostanou takzvanou neschopenku a nedodržují například povolené vycházky a tak dále. Respektive ti, kteří de facto nemoc fingují, aby se vyhnuli povinnostem uchazečů o zaměstnání, nechtějí spolupracovat s úřadem práce, mají se na úřad práce dostavit, pak se tam nedostaví, nechají se vypsat pracovní neschopnost a samozřejmě ono se tohle dotýká i jednotlivých lékařů, protože samozřejmě lékař nedokáže rozeznat, když tam přijde pacient s velkou bolestí břicha, tak i když on klinicky prakticky nic nemůže najít, tak samozřejmě ve většině případů se stává, že nějakou pracovní neschopnost popřípadě může i vystavit. Pokud ten doktor to nemůže popřít, protože klinicky nic nemůže najít, ale nemůže to přece popřít, ano, to je logické. Dále to jsou osoby, které setrvávají v režimu neschopnosti plnit povinnosti uchazeče o zaměstnání i po 2 letech. Laicky řečeno tedy jde o lidi, kteří nepracovali více jak 2 roky. Je to tak? Ano, jedná se vlastně zase o osoby, které mají krátkodobou pracovní neschopnost. U zaměstnanců je to tak, že klasicky po době nejpozději 2 let musí navštívit lékařskou posudkovou službu, která buď to rozhodne o přiznání invalidního důchodu, nebo se vrátí zpátky do práce. A stejně tak by to mělo být i u uchazečů, kteří jsou evidováni na úřadě práce, protože z praxe víme zase po několika konzultacích s odborníky úřadu práce, že oni tam setrvávají v dočasné krátkodobé pracovní neschopnosti rekordně u nějakých případů i 9 let. Takže zase myslíme si, že by to mělo být naprosto stejné, jako je u zaměstnanců a ten režim by měl být takový, že si zažádá na lékařskou posudkovou službu, buď to dostane invalidní důchod, nebo by měl být vrácen zpátky na úřad práce, po případě měl by si rozhodně hledat zaměstnání. Kolik takových lidí, kteří se trvávají řadu let v pracovní neschopnosti, někdy jde dokonce o 5 let a více let, jak si řekla, rekord je 9 let, kolik takových lidí v České republice je? Tak úplně přesné číslo opravdu tady sdělit jakoby nemůžu, ale opravdu se jedná o mnoha a mnoha případů. Poslankyně Hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sociálního výboru parlamentu České republiky Lucie Šafránková je hostem na Svobodném vysílači. Povídáme si o vyplácení dávek hmotné nouzi a optimalizaci v rámci novely tohoto zákona. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, hezký večer. Naším hostem stále zůstává poslankyně za Hnutí Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně sociálního výboru
parlamentu České republiky Lucie Šafránková a povídáme si o optimalizacích vyplácení dávek v hmotné nouzi v rámci novely tohoto zákona, kterou Lucie Šafránková předkládá. V této souvislosti hovoříme také o lidech, kteří nejenom že nepracují dobu delší jak 2 roky, ale také nemají žádný příjem a chtějí navýšit pouze své existenční minimum, čímž dojde k navýšení příjmu rodiny z dávek, například prostřednictvím žádosti podávané jménem dítěte a tak dále. Jak modelově tyto situace probíhají, jak postupují tyto lidé v rámci hledání skulin v této legislativě? No tak vlastně jde o to, že mnozí nepracující rodiče, často kteří jsou vyřazeni už z evidence úřadu práce z důvodu neplnění nějaké povinnosti, žádají dál o dávky hmotné nouze skrze své děti, které jsou osobou hmotné nouze vždy, aby navýšili celkový výpočet dávek pro domácnost. Samozřejmě, já už jsem to tady také zmiňovala, my respektujeme právo každého na to nepracovat, ale v tom případě rozhodně nemůže brát peníze všech pracujících občanů, kteří řádně odvádějí daně. To je absolutně pro nás nepřípustné. Navíc ty následky i potom pro ty děti jsou opravdu zcela tristní. Já tady uvedu několik případů, protože jsem navštívila už opravdu i několik škol, kteří se s tímto problémem setkávají. Tyto děti často nemají žádné pomůcky, chodí špinavé do školy, není tam žádná hygiena, chodí opravdu voní nějakým kouřem, není to opravdu jakoby dobré. A zrovna včera jsem se setkala, když mi jedna paní učitelka řekla, když se dětí ve třídě ptala, čím by si přáli být, až budou jednou velcí. Tak samozřejmě spoustu dětí říkalo nějaké své sny. A jedno dítě řeklo, že bude rozhodně na sociálce. Myslím si, že to je opravdu hodně smutné. A je to opravdu i těžká situace pro toho vyučujícího, který se snaží dětem předat nějaké vědomosti, zkušenosti, který se jich snaží podpořit ve svých snech. Tak si myslím, že opravdu tahle situace je opravdu natolik vážná a není možné prostřednictvím těchto dětí takto zneužívat vlastně dávky hmotné nouze. Navíc pěstujeme si tímto akorát generaci dalších lidí, kteří budou využívat pouze tyto dávky, které k tomu opravdu určené nejsou. Když se tady bavíme o různém labirintu paragrafů, bodů, odstavců těchto zákonů, jak mezi nimi přecházet a jak hledat ty skulinky na to, aby jsme zvýšili nějak propočet a dopočet rodiny, je tu opravdu velký rozměr těch dávek a typy dávek, které mohou být kombinovaně vypláceny, jedna více podmíněná zase nějakou jinou a tak dále. To je skutečně velký labirint. A z toho právě zneužívají ti, kteří opravdu chtějí ten systém využívat a nějakým způsobem hledají ty možnosti, jak té dané situace využít ve svůj prospěch, jak nepracovat a jak se vyhnout té práci za každou cenu. A v tomto bodě tě opět poprosím o překlad do srozumitelné češtiny. Zrychlení procedury vyloučených z okruhu tzv. Společně posuzovaných osob pro přiznání dávek, jestliže žadatel dostatečně prokáže důvody pro toto vyloučení. Jak tomu máme rozumět? Člověk v podstatě nerozumí této úředničině skutečně. Ano, tohle jsou formulace skutečně pro potřeby zákona. Tam vlastně musí být přesná terminologie, vylučující záměnu a jiný výklad a to je bohužel pevně takto dané. A vlastně jde o to, aby v těchto případech úřad práce mohl rozhodnout rovnou, bez jakýchkoliv dalších průtahů a takzvané možnosti správního uvážení. Úřady práce jsou strašně přetížené a poté, pokud kontrola zjistí podvod nebo nesouladný stav žádosti, tak rovnou bude moct odebrat dávky. Zase už vlastně nebude muset být žádné další správní uvážení, další přezkumy a tak dále. Tady jde vlastně spíš o preciznost, přesnost, zlepšení podmínek pro práci terénních a dalších sociálních pracovníků úřadu práce a nejde o žádné exhibice, ale o zlepšení tristního stavu, na který nás celorepublikově upozorňují a o to pomoci jim v jejich těžké práci pro stát. Dále tu definuješ osoby, které neumožní úřadu práce provést příslušné kontroly, například v místě bydliště. Těmto osobám bys odebrala dávky v hmotné nouzi. Co by měl úřad práce v místě bydliště kontrolovat u lidí, kteří jsou příjemci těchto dávek? Jak úředník pozná, že pracují, když by měl provést tuto kontrolu? Není to další státní buzerace? Tak určitě není, pokud někdo bere nějakékoliv dávky,
tak určitě stát by měl mít kontrolu nad tím, jestli je využívá naprosto správně, v souladu s předpisy a právními normami. A k tomu jsou určené kontroly. Stejně tak, jako když klasicky chodíme do zaměstnání, tak samozřejmě musíme svou práci odvádět dobře a za to bereme od zaměstnavatele plat. Stejně tak, pokud někdo bere dávky, stát musí mít nad nimi kontrolu, jestli to jsou opravdu osoby, které je využívají v ten prospěch, který má být určený. Já bych se ještě vrátil k těm dětem, které chodí do školy a jsou zanedbané, jsou cítit kouřem, anebo jsou špinavé, hygiena tam příliš výrazná není a tak dále. Protože ty podmiňuješ vyplácení dávek hmotné nouzi zajištěním řádné docházky dětí do povinného posledního ročníku mateřské školy ze strany rodičů. Proč je zrovna tohle pro tebe tak důležité? Protože já si vzpomínám, že SPD se vyslovila pro zrušení posledního povinného roku v mateřských školách pro pětileté děti. V rozhovoru s Terezou Hyďovou například z jejich úst jasně zaznělo, že tato povinnost akorát zvyšuje administrativu. Dříve dali rodiče děti do školky, když to zrovna potřebovali, protože to nebylo povinné, nemuselo to být všech 5 dní v týdnu, zatímco teď v rámci povinné docházky se musí řešit omluvenky a tak dále, proč dítě nepřišlo do školky. Proč je tady zrovna tento aspekt pro tebe tak důležitý jako kritérium pro vyplácení dávek v hmotné nouzi? Tak my jsme byli hlavně proti povinnosti školek přijímat 2leté děti do prvního ročníku školky. Naopak povinnost posledního roku podporujeme, ale zejména, a to zdůrazňuji, zejména u určitých skupin je to bezpodmínečně nutné, aspoň pro základní socializaci, návyky, hygienu, integrace před nástupem do školy samotné. A navíc opět, nedodržování školského zákona už je teď přestupek. Porušování zákona musí znamenat citelnou, zejména finanční sankci, zvlášť když žadatel pečující o děti, kterou pak nezajistí a má to velmi negativní dopady a náklady do budoucna. Takže je to opravdu důležité, aby to dítě získávalo dál návyky předtím, než půjde do školy samotné. Protože s čím jsem se zase setkala, učitelé často děti místo toho, aby se věnovali samotnému vyučování, tak děti hledají, kde jsou, proč nejsou ve škole, rodiče jim neberou telefon a když se rozhodnou, že dítě prostě nevstane ráno do školy, rodiče to omluví v omluvném listu typem rodinné důvody. Rodinné důvody, to mě připomíná také mé základkové časy, akorát, že ty rodinné důvody se tam používaly velmi výjimečně a pro opravdu nějaké mimořádné události, které se v rodině staly, nikoli aby se to stalo pravidlem, jako je tomu právě u těchto skupin. Nicméně zmínili jsme, že si s odborníky v sociální správě konzultovala modely, schémata a koncepty, jak ze systému vyřadit ty skupiny obyvatel, které systém zneužívají. S jakými nejkřiklavějšími potížemi se úředníci nejčastěji setkávají? Co ti sdělili, že je nejvíce trápí třeba v tomto systému? No tak vše, co je v novele, podvody, beztrestnost, práce na černo, zatajování příjmů, mnoholeté simulování na nemocenské a pobírání dávek, statut státních pojištěnců, zneužívání příspěvku na péči, kdy rodina vyinkasuje zvýšené peníze a péči o nemocného vůbec nezajistí. Jsou to podvody v pěstounství, kdy rodiče žijí a mohli by fungovat, ale ze spekulativních důvodů vše přehrají na například své prarodiče. Podvody v příspěvcích na bydlení, kdy se neproplácejí skutečné náklady. Je to nepropojení elektronických systémů obcí, úřadu práce a České správy sociálního zabezpečení a mnoho dalšího. To bychom se tady opravdu mohli bavit spolu. Pak to jsou určitě nízké mzdy, odsunutí sociálních pracovníků a pracovníků úřadu práce České správy sociálního zabezpečení na vedlejší kolej, například ve srovnání s učiteli a tak dále. Co takzvané doplatky na bydlení, které jsme tady zmínili, dochází i k jejich zneužívání v kombinaci právě s dávkami hmotné nouzy? Mohou se vyplácet třeba souběžně? Určitě k tomu dochází také. Vlastně obrovské nadhodnocení skutečných nákladů na bydlení nejen v ubytovnách, jedná se o fiktivní pronájmy i mezi příbuznými, manipulace s trvalými pobyty, hlásí se méně osob do bytu, než tam skutečně bydlí a mohlo by se podílet na nájemném, je to zatajování příjmu a tak dále.
Jak by měly probíhat kontroly stanovené v této novele, protože přiznám se, že když čtu slovo kontrola, tak začínám mít obavy, abychom se všichni za chvíli příliš nepřekontrolovali, nevytvářeli kontrolní komise, které budou kontrolovat výbory, kontrolní výbory budou kontrolovat podvýbory, kontrolní podvýbory budou kontrolovat některé státní instituce, ty zase státní správu. Jak by se rozptýlila mé obavy z přílišné překontrolovatelnosti systému a na vytváření různých dalších pohodlných a hlavně dobře placených trafik pro politiky, protože politici si rádi odůvodní vytvoření různých nových komisí, výborů a podvýborů, aby mohli dál ždímat ten systém, a pak se volič musí ptát skutečně, jestli nakonec to nejsou ti samotní politici, kteří zneužívají tento systém. Tak, první věcí bych řekla, že to jsou pracovníci úřadu práce, pracovníci z odboru sociální péče a podobně, kteří ty kontroly provádějí a provádějí na základě jednotlivých standardů. To je důležité zmínit, takže určitě tady ta novela neplánuje chystání nějakých nových kontrolních komisí a podobně. O tom to určitě není. Naopak, my navrhujeme, jak už jsem zmiňovala, zrychlení procedury, aby vlastně třeba úřady práce mohly odebrat tu dávku rovnou, nikoli pouze možnost prodloužení odebrání dávek například ze 3 měsíců, my to navrhujeme na 1 rok, což je určitě citelnější a výraznější než odebrání pouze na 3 měsíce. Navrhujeme to u těch, kdo nespolupracují z vlastního rozhodnutí. Chceme posílit kontroly pracovní neschopnosti smluvními lékaři úřadu práce. Chceme posílit oblasti kontroly zaměstnávání a tak dále, protože to jsou opravdu věci, které tady chybí, které jsou důležité, aby opravdu nedocházelo nadále k zneužívání sociálních dávek. Za nedodržení mechanismu vyplácení dávek hmotné nouzi hrozí sankční postihy. Kdo by měl být postihovaný, kým by měl být postihovaný a za co konkrétně? Kladeš větší důraz na pochybení úředníků nebo na podvodné jednání samotných žadatelů o ty dávky, kteří schválně zamlčeli některé skutečnosti úředníkům, aby systém obešli a k těmto dávkám se nakonec dostali. Kdo nese podle tebe větší díl té odpovědnosti, úředníka nebo samotný žadatel? Tak odpovědnost rozhodně nesou obě dvě strany, ale celá ta novela je koncipována na to, aby se tyto dávky nezneužívaly. Takže je to hlavně o těch uživatelích, o příjemcích dávek. Samozřejmě pokud by pochybil úředník, tak žadatel neboli klient může zažádat o přezkum, může podat odvolání a tak dále. Hovoříme tu závěrem tohoto tématu, hovoříme tu o významné úspoře veřejných prostředků. Máš vyčíslené nějaké základní hrubé odhady, o kolik by státní kasa mohla ušetřit a peníze přesunout do jiných sociálních oblastí? Tak tohle nelze říci asi zcela přesně. Bude hodně záležet na praktickém fungování, ale odhad můj je řádově desítky milionů až jednotky stovek milionů. Ještě koncem tohoto tématu bych se tě rád zeptal na předlohu z pera poslanců ODS, kteří by chtěli odebrat na 1/4 roku dávky těm lidem, kteří spáchají 3 závažné přestupky. Jedná se nejen o dávky v hmotné nouzi, ale i příspěvek na živobytí nebo doplatek na bydlení. Co je to za novelu a jaké ty přestupky by to měly být? Tak s touhle novelou já v zásadě jednoznačně musím souhlasit. Jde to vlastně stejným směrem, jako má novela. O tyto dávky by měli lidé přijít kvůli opakovanému rušení nočního klidu, krádežím a výhruškám nebo ublížení na zdraví. 1/2 roku by pak byli bez dávek pachatelé pravomocně odsouzení k podmíněnému trestu a až 1 rok lidé, kteří čekají na nástup do vězení. Ty podmínky jsou celkem férové. Jak se k této předloze stavíš ty? Podpoříš ji v sociálním výboře? Určitě tato novela má mou podporu, jde to vlastně stejným směrem jako ta má novela. Týká se toho, že je potřeba postihnout všechny osoby, které páchají přestupky, vlastně oni říkají 3x a dost. Asi tak bych to jednoduše řekla. To je něco podobně jako třeba u řidičů vozidel, 3x a dost. Ano, pokud někdo se opravdu vysmívá, pořád roší noční klid, týká se to zase převážně těch vyloučených lokalit, tak bohužel nejsou žádné nástroje na odebrání této dávky a je potřeba jasně definovat v zákoně, že prostě pokud někdo opakovaně páchá přestupky, tak, jak jsem říkala, 3x a dost a stačí, takže určitě i toto má mou podporu.
Ano, protože poslanci ODS v důvodové zprávě uvedli, že tento návrh není trestem, ale naopak má motivovat problematické příjemce dávek, aby sekali latinu, jednoduše maximální prevence. S tím byste tedy souhlasila? Určitě vlastně stejně tak, jako je ta má novela, tak určitě nemá za cíl postihovat slušné občany, které se dostali krátkodobě do nějaké situace, ale má také motivovat osoby, které těchto dávek zneužívají, aby je už nadále nezneužívaly a dávky sloužily tam, kde to má smysl. Co třeba odsouzení lidé, kteří by se měli díky tomu ocitnout v existenční nouzi a vlastně by na tom byli hůře než samotní vězni, kterým stát poskytuje základní potřeby, tito odsouzení lidé by byli prostě v koncích a nezbývalo by jim nic jiného, než pro vlastní obživu páchat nějakou majetkovou trestnou činnost a různé další drobné přestupky. Je to podle tebe reálný vývoj, kterým by v důsledku přispěl k tvému nesouhlasnému rozhodnutí s touto předlohou, protože my jsme se tu právě bavili o těch vězních, kteří jsou šíleně podhodnocení v rámci i minimální mzdy a tak dále a tak dále. Tak jedná se o to, že vlastně záleží o tom, o jaký přestupek se bude jednat, co by po případě páchali. Ale my už tady máme formu takzvaných alternativních trestů. To znamená, že by takový člověk, který spáchá přestupek, dám příklad, ukradne něco například za 5-10 tisíc, tak takový člověk by si to měl odpracovat, měl by pracovat, ale mohl by mít takzvaný alternativní trest, například ve formě náramku, platil by si normálně sám dál náklady na bydlení, žil by doma, byl by omezen na svobodě, to znamená, že jeho cesta by vedla pouze v době od do práce, z práce a podobně. Takže to si myslím, že takto by to vyřešit určitě šlo a mělo by je to více motivovat. A pokud se budeme neustále bát toho, jestli se nám tady zvýší kriminalita anebo ne, tak v tom případě za chvíli nebudeme dělat nic jiného, než jenom vyplácet dávky pomoci hmotné nouzi. A k čemu to povede? Budou nám vyrůstat další generace, které budou takto stejně fungovat a my se jenom budeme bát a budeme jim dávat peníze, byť jsou zdraví, mohou pracovat. Tohle nikam nevede, rozhodně ne. Ano, vláda, respektive my, pracující slušní lidé, nesmíme být přitlačovaní ke zdi těmito obavami, ale zase naopak si vybavuju Dzurindovu vládu na Slovensku do roku 2006, kdy v roce 2004 došlo k plošnému odebrání dávek, nevím tedy jakého typu konkrétně dávek, ale na východě Slovenska vznikly výrazné občanské nepokoje, musela dokonce zasahovat i armáda, aby zachovala klid v ulicích, nedošlo k rabování, plošnému masivnímu rabování obchodů, k čemu tam docházelo i v mnoha městech na východě Slovenska. Takže to byl extrém, skutečně je nutné v této problematice postupovat velmi citlivě. Určitě, ale tady bych zdůraznila, my opravdu dávky nijak plošně neodebíráme, ale chceme je odebrat pouze těm, kteří toho zneužívají, nepracují, práci se vědomně vyhýbají a nejsou doma, zkrátka ten postih na ně není téměř jakoby žádný, protože pokud například je v zákoně uvedeno, že úřad práce může dávky odebrat, tak je potřeba toto změnit na budou dávky odebrány. Pokud někdo něco poruší, je si toho vědomí, že to vědomě porušuje, tak ať tyto dávky nepobírá. To znamená, ne můžeme, ale buď a nebo. To znamená, ten mechanismus musí být opravdu vystavěn na naprosto jasných prevencích. Ano, přesně tak, protože k čemu potom dochází? Pokud sedí úřednice například na úřadu práce, probírá tam s klientem nějaké řízení, že klient něco porušil a klient této úřednice začne vyhrožovat, tak já se vůbec nedivím úřednicím, že mají strach, protože opravdu výhrušky některých klientů jsou opravdu za hranou. A tato úřednice, řekněme si to na rovinu, tam sedí každý den, pracuje od rána do večera, jsou zavaleni prací a opravdu toho mají dost a chápu, že mají strach potom o své rodiny a setkávají se s tím dnes a denně. To ano, by určitě večer odchází tady sama do práce nebo z práce a tak dále. Přesně tak a bohužel tohle je věc, která si myslím, že je velice veřejně známa. Proto je potřeba udělat tady pro tyto zaměstnance, pro tyto úředníky podporu v zákoně, aby se to netýkalo jejich beder, ale aby to tu odpovědnost nesl zákon a slovo může musí být změněno na bude. Možná by bylo také dobré do těch místností nainstalovat průmyslové kamery s mikrofony, aby se dokumentovaly tyto případy a potom by to vedlo k odebrání těch dávek na základě výhrůžek, což je samozřejmě přestupek proti zákonné jednání a tak dále.
Já si myslím, že tyhle věci by měly být v zákoně jasně definované a mělo by se jasně říct, opravdu tak, jak jsem říkala, komu tyto dávky mají sloužit. A myslím si, že tu jsem tady zmínila několikrát, mají sloužit opravdu těm potřebným. A zbylé ušetřené peníze z tohoto zneužívání, to bych ráda ještě taky dopověděla, by měly sloužit například invalidním důchodcům, měly by sloužit zdravotně postiženým a tak dále. Invalidním důchodcům to mě přivádí ještě k myšlence na konec tohoto bloku, že došlo sice k průměrnému zvýšení invalidních i starobních důchodů o 918 korun, ale lidé s příjmem pod 10 000 korun mají pouze zvýšení o zhruba 600 korun, to znamená, že nedosáhli ani toho průměru, což vzhledem k zvyšujícím se nákladům na energie, bydlení, svoz komunálního odpadu například v Praze, teplo a tak dále, tak ten koktejl všeho různého zvyšování čehokoliv, co vlastně potřebujeme k našemu živobytí, tak to vůbec není adekvátní a ten, kdo bere málo, tak bere ještě méně a ten, kdo bere víc, tak bere ještě více. Myslíš, že se ty sociální nůžky tímto ještě více nerozevírají? Já jednoznačně souhlasím, protože mezi jednak invalidní důchodci, že jo, tak bohužel ti z nějakého důvodu, nějakého svého zdravotního handicapu skutečně pracovat nemůžou. Těm je potřeba je podpořit a pomoci jim. A potom máme mezi starobními důchodci zase skupinu osob, ať už to byly maminky, které řádně, nebo rodiče, kteří vychovávali řádně své děti, měli nízké mzdy, ta doba pod tu dobu, co se o ně doma starali, tak jim nebyla započítávána, z tohoto důvodu mají dneska nízké důchody, tak je to absolutní nepoměr pro to, jak mají důstojně ve stáří žít. Tato situace je zcela strašná, protože vláda složená z hnutí ANO, ČSSD s podporou komunistů, opravdu tyto důchodce nijak zvlášť nejednoznačně nepodporuje. Poslankyně Hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sociálního výboru parlamentu České republiky Lucie Šafránková je stále hostem u nás na Svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek. My si zahrajeme písničku a potom půjdeme na rodinu na prvním místě, což je další novela, balíček novel, které předkládá SPD. Hezký večer. Posloucháte stále Svobodný vysílač. Naším hostem zůstává poslankyně za Hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sociálního výboru parlamentu České republiky Lucie Šafránková. Lucko, ty si podala ještě koncem minulého roku 2019 dva pozměňující návrhy, které se týkaly přesunu určitého balíku peněz do sociální sféry. Odkud přesně? Bylo to z Ministerstva průmyslu a obchodu v rámci tzv. Obnovitelných zdrojů energie. Můžeš nám vysvětlit, kolik peněz mělo být přesunuto kam a kolik si vlastně dostala hlasů, respektive jakou si měla napříč politickým spektrem podporu od třeba i jiných, možná i třeba koaličních politických stran a hnutí? Tak ano, já jsem podala vlastně v rámci projednávání zákona o státním rozpočtu na rok 2020 dva pozměňující návrhy. První pozměňující návrh vlastně měl být vzít peníze z Ministerstva průmyslu a obchodu a dát je vlastně do položky na sociální služby, konkrétně na Ministerstvo práce a sociálních věcí. Chtěla jsem vlastně vzít 800 milionů korun, což je zhruba hodnota plánovaného ročního meziročního navýšení Ministerstva průmyslu a obchodu. A tuto částku jsem navrhla převést do konkrétně položky neinvestiční nedávkové transfery, a to primárně do oblasti sociálních služeb zajišťovaných orgány místní správy, což je segment, který je v posledních letech pravidelně podfinancován, segment, kde zhruba v polovině roku docházejí finanční prostředky na zajištění základních funkcí, které mají vůči občanům ohroženým sociálními riziky poskytovat. Vlastně jedná se konkrétně a prioritně o položku transfery, o sociálních službách, ale i další vlastně rozpočtové položky na územní rozpočty, které jsou konkrétně třeba na sociálně právní ochranu dětí. Dále to jsou příspěvky na výkon sociální práce na krajských a obecních úřadech, které také považují za potřebné vlastně tímto předloženým návrhem finančně a rozpočtově posílit. A tak dále, a tak dále. Zkrátka bylo důležité, aby se přesunuly peníze z těchto obnovitelných zdrojů energie na místo, kde ty peníze jsou skutečně potřebné a kde docházejí a které mají sloužit občanům přímo v místě, a to jsou sociální služby.
A jak dopadly tyto tvé pozměňovací návrhy? Byly prohlasované nebo kdo pro ně zvedl a kdo nezvedl ruku? Tak přímo u tohoto už si to vyloženě nepamatuji. Samozřejmě nějakou podporu měl a podporu měl převážně z opozice. To znamená, že pro bylo zhruba nějakých 80-78, jak jsme se bavili, že je poslanců pro ten první pozměňovací návrh tvůj, takže to bylo docela dost. To bylo celkem dost. Myslím si, že pro tento, o kterém jsem teďka hovořila, tak to bylo menší číslo, ale vlastně pro můj druhý pozměňovací návrh, který se týkal vlastně přesunu 1 miliardy korun z bloku aktivní politiky zaměstnanosti, tak sám jsem chtěla přesouvat v rámci Ministerstva práce a sociálních věcí částku 500 milionů do položky na platy vlastně sociálních pracovníků, terénních pracovníků v sociální sféře a 500 milionů jsem chtěla dát do ukazatele dávky důchodového pojištění. Tady jen pro připomenutí ještě zopakuji, co jsem říkala vlastně i na plénu, tak na aktivní politiku zaměstnanosti, a tady chci zdůraznit, máme teďka nejnižší nezaměstnanost, velice hodně nízkou, jsou vlastně na tento rok neudůvodněně rozpočtovány výdaje ve výši 3 604 475 953 korun. To znamená víc jak o miliardu vyšší, než tomu bylo v rozpočtu na rok 2019. A jak jsem říkala, tak vlastně v době ekonomického růstu a poklesu nezaměstnanosti je to zcela nelogické a nezodpovědné opatření. A myslím si, že naopak je třeba jednoznačně posilovat mzdy pracovníků rezortu práce a sociálních věcí. A to jak na ministerstvu, tak v rámci struktur, ať už České správy sociálního zabezpečení nebo úřadu práce. Protože tihle pracovníci, a to si myslím, že je všeobecná shoda, jsou dlouhodobě v procesu vlastně zvyšování platů zaměstnancům státu opomíjeni oproti například jiným profesím a jiným rezortům, a což já považuji za velmi nespravedlivé. A navíc jsou to lidé, kteří stojí opravdu v první linii boje za zájmy státu a jejich role je opravdu nelehká. To je ale stejně hrozné, když si uvědomíme, že vlastně primitivní hlasování poslanců, kteří mnohdy ani sociální politice nerozumí a nedochází tady k nějakým kvalifikovaným přezkumům této situace v rámci platového ohodnocení pracovníků v sociální sféře, kteří jsou právě v té první linii, tak jenom tím primitivním jednoduchým hlasováním politiků, nevím, jestli jim to právě sdělí straničtí posové anebo předsednictvo strany, jak mají hlasovat pro nebo proti určitému návrhu, u kterého se přímo nejedná o jakousi koaliční dohodu, pro kterou musí hlasovat samozřejmě, ale v podstatě díky tomuto hrubému primitivnímu hlasování politiků nedojde ke zvýšení platů sociálních pracovníků. Jenom díky tomu, že vlastně politici to neodhlasovali, nikoli kvůli nějakému kvalifikovanému odhadu anebo přezkumu monitoringu, jak jsou vlastně platově ohodnoceni tito pracovníci. Takže to je tak nějak beznadějná situace, když si to člověk představí a uvědomí vlastně. Je to smutné, zvlášť si uvědomíme vlastně, že ty terénní pracovníci mají své povolání opravdu velice rizikové. Já si myslím, že to zaslouží jednoznačné ocenění. A ještě bych chtěla říct, že stejně tak určitě je důležité považovat i nezbytné navýšení finančních prostředků v oblasti důchodových dávek, kde si myslím, že s ohledem na vývoj ekonomiky je dobré disponovat jednoznačně určitou rezervou, ale hlavně zvyšovat penze, jak už jsme se tady taky bavili, nízkopříjmovým důchodcům, kteří žijí pod hranicí existenční chudoby, a to jak starobních, tak invalidních důchodů. My samozřejmě jsme navrhli také novelu zákona o důchodovém pojištění, kde chceme stanovit hranice minimálního důchodu, ale o tom třeba až zase příště. Určitě. To je právě problém s těmi důchody, že oni tvrdí zase, zejména politici z pravicového spektra, že tam musí být odstupňované důchody podle toho, jak a za kolik ten člověk pracoval v celém životě. Jo? Takže oni tvrdí, že pokud pracoval hodně a bral hodně, a bral velký plat, tak musí mít ten důchod větší, a pokud někdo pracoval také sice hodně, ale ten plat měl mnohem menší, no tak bude brát logicky ten důchod také menší. Tak oni právě tvrdí, že tam musí být odstupňovaná určitá, řekněme, zásadovost v tom, jak a za kolik ten člověk celý život pracoval. Určitě, ale bohužel máme tady občany, kteří celý život pracovali, řádně vychovávali své děti, ale pracovali za tak nízké mzdy, že jejich dnešní důchod je zcela tristní. My samozřejmě podporujeme, aby ten důchod měli zejména pracující občané, kteří celý život pracovali, právě vychovávali své děti, tak ty by měli mít na nárok na jednoznačně důstojný důchod. A my navrhujeme hranici
takzvaného minimálního důchodu stanovenou Evropským Eurostatem, což je vlastně Evropský statistický úřad, který vlastně určuje hranici takzvané příjmové chudoby. To znamená, ti, co celý život pracovali a starali se o děti, tak jednoznačně by teďka neměli žít s důchodem, který je třeba pod 10 000 korun. Pojďme se podívat na poslední téma našeho pořadu, které přeznamená detailnější pořad, který budeme vysílat příště, a ten se týká rodiny na prvním místě. Podíváme se tady na rodinnou politiku. SPD v úterý 3. prosince 2019 představila nový program sociální politiky s názvem Rodina na prvním místě. SPD chce pomoci pracujícím rodinám, protože se prý pracující rodiny bojí mít děti, zatímco nepracující zneužívají systém. My jsme to samozřejmě probírali v první části našeho pořadu, ale přesto se tě zeptám úvodem, není to příliš zjednodušující konstatování? Určitě to není zjednodušující konstatování. My máme takové ještě jedno heslo k rodině na prvním místě, a to je, že pracovat se musí vyplatit. To znamená, že chceme zvýhodnit všechny, kteří pracují, aby si právě nemuseli žádat o další sociální dávky, ale aby opravdu z té práce dokázali uživit své děti, aby si dokázali zajistit bydlení. A právě v rámci toho tady navrhujeme 4 věci. První z nich jsou takzvané manželské půjčky, dále to jsou slevy na dani na děti, pak podpora družstevního bydlení a také zrušení daně z nabytí nemovitosti. A právě zrušení daně z nabytí nemovitosti už jsme poslali do legislativního procesu, podali jsme návrh na zrušení této daně z nabytí nemovitosti, protože si myslíme, že je to jednoznačně důležitá věc k tomu, aby si lidé mohli poskytovat své bydlení a neplatili 4% této daně, za kterou si můžou například pořídit vybavení domácnosti a podobně. K tomu bych se možná teď vrátil na konec našeho pořadu, protože další balíčky této novely budeme probírat příště v koordinaci s tím, jak budou postupně předkládané do legislativního procesu. Nicméně SPD také vložila do legislativního procesu takzvanou derogační novelu, ta se přímo váže na zrušení daně z nabytí nemovitých věcí. O co se přesně jedná, protože tady došlo ke změně od roku 2013, jaká je ta situace dnes? Tak vlastně jde o to, že u nás v České republice je dlouhodobě zdaněný převod, nákup a prodej nemovitostí. Vlastně dříve šlo o to, o takzvanou daň z převodu nemovitosti, kterou byl povinen vlastně odvádět subjekt, který nemovitost prodával. Ale od roku potom 2013 se tato právní úprava nazývá daň z nabytí nemovitých věcí a na rozdíl od předchozího stavu je jejím plátcem kupující předmětné nemovitosti. Jak už jsem tady zmiňovala, tak vlastně aktuální výše této daně je teďka 4% z kupní ceny konkrétní nemovitosti. A tento princip a mechanismus je jednoznačně špatný a za mě i si troufnu říct odsouzeníhodný jako takový, bez ohledu na to, který subjekt má aktuálně v tomto vztahu daňovou povinnost. V každém případě si musíme říct na rovinu, že se jedná jednoznačně o dvojí zdanění v téže věci. Prodej nemovitosti podléhá dani z příjmu a nabyvatel si naopak nemovitost pořizuje ze zdanění peněz a navíc jakýkoliv majitel nemovitosti z ní platí každoročně další speciální majetkovou daň z nemovitosti. Takže my jsme vlastně podali návrh na zrušení této daně, aby už to dál občané nemuseli platit, takže držte nám v tom pěsti. Tedy od roku 2013 daň z převodu nemovitosti neplatí prodejce, ale hradí ji kupující. SPD chce tedy přenést to placení této daně z nabytí nemovité věci zpět na toho prodejce? V žádném případě. My chceme tuto daň úplně zrušit. Takže ani ke zpětnému stavu se vrátit, ale úplně ji zrušit. Ne, úplně ji zrušit. A poslední otázka v rámci tohoto pořadu, než se tomu budeme věnovat podrobněji v příštím pořadu, kde projdeme všechny novely v rámci tohoto komplexního balíčku tématu rodina na prvním místě, kterou SPD předkládá, tak se ještě zeptám, kde na to všechno chcete brát peníze. To je taková tradiční otázka, která se vždycky pokládá v souvislosti s nějakými návrhy, předloh, zákonů, které by měly motivovat mladé páry k tomu, aby zakládali rodiny. Tak kde na to vezmeme peníze? Tak ještě bych přesně ještě zdůraznila, že vlastně tyhle ty 4 naše návrhy mají právě pomoc rodinám tak, aby si svou prací byli schopni zabezpečit svůj budoucí život. To znamená, aby jim zůstávalo daleko více v peněženkách,
a věci, jako je bydlení, pro ně bylo daleko jednodušší a přístupnější. To znamená, na daních ušetří více, než by se to muselo potom sanovat v ano, rámci vyplácení různých dávek. Máme tam slevy na daní na děti, to znamená, že vlastně potřebujeme v rámci propopulační politiky podporovat porodnost, protože to zase souvisí s naším důchodovým systémem a podobně. Ale nechci už tady asi dneska zabředávat do dalších věcí, ale samozřejmě tyhle ty věci jsou provázané potom s následnými dalšími, jako jsou důchody a podobně. Takže tyhle ty věci mají vést k propopulačnímu opatření a pomoct rodinám tak, aby nebyly závislí právě na sociálních dávkách, ale podpořili ty pracující a zůstávalo jim vícero v peněženkách. A kde na to vezmeme peníze, tak my jsme se tady vlastně bavili celou dobu o novele, kterou jsme podali, novela zákona o pomoci v hmotné nouzi, kde vlastně cílem je bránit zneužíváním sociálních dávek. Dál odmítáme určitě zbytečný nákup vrtulníků z USA. Tady si musíme uvědomit, že každý stojí více než miliardu. Taky odmítáme další nákupy zbytečných zbraní pro zahraniční expedice armády. Chceme podporovat ukončení podpory solárních baronů, kteří nás ročně stojí desítky miliard. Taky prosazujeme stop stav na náklady státní správy. Dále taky musíme šetřit na své byrokracii, to znamená, že stát musí šetřit na své byrokracii. Odmítáme inkluzi ve školství, která ročně stojí 6 miliard. Chceme taky donutit reinvestovat nadnárodní korporace, které z naší země vyvádí ročně na 300 miliard korun. Odmítáme klimatické šílenství Evropské unie, které nás bude do roku 2050 stát každoročně stovky miliard. Sečteno a podstrženo, tak naše země rozhodně peníze má. A problém je v tom, že neslouží lidem, kteří zde žijí a perspektiva českých pracujících rodin nikoho nezajímá. Podstatný je vlastně teďka aktuálně pro ně zisk nadnárodních korporací a zájmy Bruselu, fakticky likvidující naše národní státy. A ještě bych vás ráda určitě pozvala na naše webové stránky www.rodinanaprvnímístě.cz, kde najdete spoustu dalších informací o našich návrzích. A samozřejmě takový technický detail, ty stránky jsou samozřejmě přístupné i ze stránek spr.cz i v rámci kategorií, které tam jsou prezentované. To znamená, že člověk to najde i na vašich stránkách, odkaz právě na tuto stránku, že? Ano. Tak fajn. A podrobněji a detailněji v rámci tohoto komplexu opatření novel, které předkládá SPD v souvislosti s propopulačním opatřením Rodina na prvním místě, se budeme věnovat v našem příštím pořadu s Lucií Šafránkovou, která byla naším hostem. Lucie Šafránková, poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně sociálního výboru, která nás provázela, která nám vysvětlila další novely, které SPD předkládá v sociální sféře. Já ti, Lucko, moc děkuju, měj se krásně a budu se těšit někdy v únoru opět znovu naslyšenou. Já, Vítku, moc děkuji za pozvání a protože je začátek nového roku, tak mi ještě dovol, abych všem posluchačům a samozřejmě i tobě popřála do nového roku hlavně pevné zdraví, spoustu síly a splněných snů v celém tomto roce. Ať se vám daří. To myslím, že každý budeme určitě potřebovat. Tak tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránce Svobodného vysílače, ale můžete rovněž zavítat i na můj YouTube kanál youtube.com/c/radio/svstudio/tapinradio. A tady se můžete přihlásit k odběru tohoto kanálu, abyste nezmeškali žádné z premiér, které pro vás budeme v příštích týdnech a měsících vysílat, a také i Lucii Šafránkovou, kterou tady přivítáme znovu během února a budeme si povídat o dalších propopulačních opatření v rámci Rodiny na prvním místě, které předkládá Svoboda a přímá demokracie. To by bylo všechno, zdraví vás od mikrofonu Vítek, přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer. Naslyšenou.